Tak já opět zdravím zpátky vás všechny tady v offlineu a stejně tak vás, co máme online. Zdravím také všechny, kteří k nám přišli až teď na tuto přednášku. Jsme rádi, že jste za námi dorazili. A jak už můžete vidět za mnou, další přednáška proběhne telemostem. Trošku se vrátíme do covidových dob a zavzpomínáme si na tyto krásné časy. Představí se nám Helena Pechová a povykládá nám o tom, jak být aktivní a nezbláznit se z toho. Takže prezentace, která věřím, že pro nás všechny tady bude více než užitečná. Tak se prezentaci užijte a já předávám slovo. Trošičku víc covidově onlineovsky a nejsem tam offline s vámi. Ale než to vůbec zmíním a představím se, tak ještě jednou, jak už kolega moderátor zmínil, budu v následující té své půlhodince s vámi komunikovat téma, jak být aktivní a nezbláznit se z toho. A co bych vám ráda v té své půlhodince nabídla, tak jsou to nějaké sebepoznávací techniky, které si můžete vyzkoušet, ať už teďka třeba přímo, nebo potom, jak se vám bude chtít. A byla bych ráda, kdyby vám pomohly v poznání toho, co by vás bavilo, nebo co vás baví, trochu si třeba utříbit všechny aktivity, které děláte. A pokud si třeba chcete najít čas ještě na nějakou další a taky potom nasdílet s vámi nějaké třeba svoje oblíbené to-do listy, akční plány a několik tipů, co jsem pro vás shromáždila, že by vás mohly zajímat ohledně právě tipů, jak se nezbláznit. Tak. Protože jsem takhle onlineovsky, tak já vás bohužel nevidím, ale budu ráda, pokud máte po ruce tušku, papír, tablet, cokoliv, do čeho, na co můžete psát, kdybyste si chtěli zapsat něco, co vás třeba zaujme, nějakou tu sebepoznávací techniku nebo tip a pak si to doma vyzkoušet, znovu se nad tím zamyslet, nechat si to znovu na sebe zapůsobit, tak to určitě budu ráda. A já jsem ještě přemýšlela, jak právě aspoň trošičku to mít míň frontálně. A jedna, který na závěr si můžete zeptat a moderátor mi to přetlumočí, ale kdybyste náhodou se nechtěli ptát nahlas nebo celkově vás něco napadlo a chtěli to spíš napsat, nebo to pro vás bylo jednodušší v rámci onlineu, tak jsem si otevřela na Slido, asi všichni znáte, pod tímhletím kódíkem, takže klidně si ho teďka zapište, vyfoťte, kdyby vás cokoliv napadlo. A v případě, že by se stalo, že vás něco napadne až po tom, co si to tady odprezentujeme, tak na konci ještě nasdílím i svoje kontakty, kdybyste měli nějaký dotaz. Ještě krátce teda, kdo jsem já, proč k vám teďka vůbec mluvím, tak tady jsem se snažila obrázkově trošičku znázornit, kdo jsem, co dělám, co mě zajímá. Studuju dálkově psychologii na Univerzitě Palackého v Olomouci, takže klidně se mi neváhejte napsat, kdo se třeba letos chystáte na přijímačky pro nějaké tipy a triky, ráda nasdílím. Byla jsem několik let a stále vlastně jsem na ČVUT v Praze, na rektorátu, nejdřív v kariérním centru, teďka na zahraničním oddělení. Jsem na jednom evropském projektu, kde se věnujeme duševnímu zdraví studentů. Také jsem blázen z různých Erasmus plus výjezdů, výměn mládeže, tréninkových kurzů. Takže pokud to jsou pro vás třeba nové pojmy, zase neváhejte se potom klidně víc zeptat nebo mi napsat, kdybyste měli k tomu jakoukoliv otázku. Jsem docela fanda, nebo řekla bych větší fanda do sociálních sítí, Instagram a podobně, takže je to taky něco, co mě baví a zajímá. Zajímá mě taky téma osobní značky, takže proto taky dělám různé školení, setkání pro studenty a podobně. Mám projekt Buď aktivní, který vlastně vidíte i zároveň na každém slajdu nebo uvidíte v růžku, což je taková databáze mimoškolních aktivit, o které se právě taky zmíním, protože myslím, že může být jeden z zajímavých nástrojů, jak právě hledat mimoškolní aktivity nebo jakékoliv aktivity, jako je právě dobrovolnictví, výjezdy do zahraničí, stáže, soutěže a celkově neziskové organizace.
No a proč vám teďka povídám online a nejsem tam bohužel s vámi, což mě moc mrzí, ale zároveň jsem ráda, že můžu být v Nizozemsku, protože jsem byla pár let zpátky v Nizozemsku na Erasmus plus stáži a zamilovala jsem se hlavně do nizozemštiny, takže teďka jsem v Nizozemsku několik měsíců a učím se nizozemsky, mimo jiného. A proč teďka jsem na vás vychrla, co vlastně všechno dělám a co mě baví, tak je to z toho důvodu, že my se dneska bavíme o tom, jak být aktivní a ideálně se z toho nezbláznit. To znamená, že nerada bych se dávala do pozice toho, že jsem někdo, kdo je ultraaktivní, protože nerada bych, aby to vyznělo, že to je o tom, že musíte dělat co nejvíc aktivit, abyste se mohli označovat jako aktivní člověk, ale chtěla jsem tím naznačit, že sama jsem si musela, nebo musela, sama jsem si procházela tím, že jsem si zkoušela různé dobrovolnictví, že jsem spolupracovala s různými neziskovými organizacemi, byla jsem na různých brigádách a celkově jsem se sama hledala a nacházela a pořád bych řekla, že se to rozvíjí. Takže jsem taky se samozřejmě musela hledat ten balanc mezi tím, co mě baví a abych to zároveň nepřepálila, abych se věnovala škole, abych se věnovala práci a zároveň si nějakým způsobem zachovala i svoje duševní zdraví. Takže to je právě, proč jsem si vybrala to téma, protože mi přijde, že už nejsem středoškolačka, už jako jsem v té fázi po vysoké škole nebo na druhém bakaláři, takže už si myslím, že jsem shromáždila třeba nějaké jako užitečné typy, co třeba pro středoškoláky, vysokoškoláky, ale vlastně kohokoliv snad můžou být zajímavé. O čem to bude, už jsem naznačila, asi to vlastně víte i třeba z té anotace. Jak jsem říkala, teďka bych vám nejdřív nazdílela nějaké sebepoznávací techniky, nástroje, triky, co mě třeba zaujalo nebo co používám ze studenty, protože se právě zabývám také kariérovým poradenstvím, takže ze studenty řeším všechno od přípravy na pohovor přes psaní životopisu, LinkedInu, právě osobní značky, až po nějaké sebepoznávání. Takže to je ta první část. Pak jsem zmiňovala, že vám ukážu nějaké třeba rozvojové plány, určitě si můžete vyrobit vlastní nebo pogooglit a najít si, co vám bude vyhovovat. A na závěr mám potom 10 plus 2 typů právě, jak se ideálně nezbláznit. Tak, nejdřív bych vám chtěla jako první nabídnout techniku, možná ji znáte, nazvala jsem ji nebo překládám jako koláč dne. Pro ty, co to znají, tak to nebude nic nového, pokud to třeba pro vás je nové, tak koláč dne je nějaká sebepoznávací technika, která pro vás může být zajímavá v několika směrech. Jednak tady třeba vidíte jednu verzi, co jsem zrovna vyhledala, že má předvyplněné ty okraje, má tam právě oblasti, které se dotýkají vašeho osobního i pracovního života, celkově vás jako člověka, ať už je to nějaké zdraví, kariéra nebo nějaký volný čas. Takže jedno využití je že si můžete třeba zkusit zmapovat, kolik času dáváte jednotlivým oblastem ve svém životě. A můžete si potom taky zamyslet, jestli to je vlastně ten čas, co vy té oblasti chcete dát. To můžete taky udělat tak, že teďka, když tady máme nějakých 2, 4, 6, 8 oblastí, tak si můžete dát třeba priority 1 až 8 podle těch oblastí, které jsou pro vás od nejmín důležité po nejvíc důležité, pak si zaznačit, kolik například denně nebo týdně času té oblasti dáte a zmyslet se nad tím, jak to vlastně je ten poměr, jestli třeba je pro mě nejdůležitější zdraví, ale svému zdraví dávám třeba nejmenší čas během toho týdne, tak si můžu myslet nad tím, co s tím vlastně můžu udělat, jestli s tím můžu něco udělat a co by třeba byly nějaké první tři krůčky k tomu, abych se tomu zdraví v rámci toho svýho času, co mám, více věnovala. Taky to můžete použít tak, že vlastně nemáte vyplněné ty okraje a ve chvíli, kdybyste hledali čas pro nějakou novou aktivitku, tak tam třeba zadáte dobrovolnictví, zadáte tam například nějaké stáže, škola, brigáda a můžete se zase zmapovat, kolik třeba byste té oblasti chtěli dávat času a jak s tím vlastně dál můžete nakládat.
Potom myšlenková mapa, což mi přijde, že je pro takové víc kreativní lidi. Já se přiznám, že jsem spíš takový jako tabulkový typ, že mám právě ráda různé to-do listy a spíš než kreslení, ale taky se dělám myšlenkové mapy. Dělám si hlavně teďka, když třeba plánuju téma závěrečné práce, nebo celkově, když si dělám nějaké rozpady témat právě třeba do školy, na semestrálky, ale i to, co vám teďka chci právě zmínit, tak můžete myšlenkovou mapu použít na to, když si chcete zmapovat, co vlastně děláte. Ve chvíli, kdy třeba děláte už z vašeho pohledu příliš mnoho aktivit, už třeba vnímáte, že nemáte příliš času pro sebe, pro ten odpočinek, tak v tu chvíli si můžete zkusit vlastně podívat na to, co všechno za ty aktivity děláte, třeba v rámci toho dobrovolnictví, třeba v rámci nějakých jako dalších mimoškolních aktivit, různých kroužků, a zkusit si potom vzít každou tu aktivitu a zamyslet se nad tím, co vám vlastně přináší a jestli vás baví, a pokud vás ještě vlastně baví, proč vás baví, nebo ty něco, co třeba už vám dalo maximum a chcete se posunout dál a zkusit další aktivitu. Což je něco, co vlastně sama taky zkouším ve chvíli, kdy chci přibrat třeba nějaké nové dobrovolnictví nebo zaujme mě nějaká nová organizace, nějaký nový projekt, tak se snažím zase něco jiného vypustit, něco, co třeba už jsem já dala do toho maximum a i ta aktivita už mi dala maximum, a trošičku vlastně se snažit mít takový balanc mezi těmi počty aktivitami. Co taky může být pro vás ta myšlenková mapa zajímavá, ve chvíli, kdy třeba si chystáte svůj životopis nebo celkově přemýšlíte nad tím, jaké třeba máte schopnosti a dovednosti, tak vlastně pokud si nachystáte na myšlenkové mapě jednotlivé ty své aktivity, tak potom u každé té aktivity si můžete vlastně pokračovat v té myšlenkové mapě a dělat si rozpad toho, co třeba vám ta aktivita právě přináší, co jste se naučili za nějaké ty jako měkké dovednosti, jak se říká soft skills, třeba vás naučila komunikovat s klienty, dejme tomu, když dobrovolníte v nemocnici, nebo třeba když byste dělali nějaké takové to jako profesionální dobrovolnictví, nebo jak to pojmenovat, tak potom třeba vás více naučila pracovat s nějakým jako grafickým programem, nebo jste si prohloubili znalosti v nějakém programovacím jazyce a podobně. Pak tady mám techniku já jako kniha, což zase, pokud jste spíš takový psací než tabulkový, víc kreativní, tak to může být pro vás zajímavá sebepoznávací technika, při které si vlastně zreflektujete svoji minulost, svoji přítomnost a nějakým způsobem si zvizualizujete svoji budoucnost. To znamená, že si můžete zkusit, když byste vy byli knihou, jak by se třeba ta kniha jmenovala. Kdybyste měli vymyslet třeba 10 kapitol, 5 až 10 kapitol v rámci minulosti, jak by se třeba ty kapitoly vašeho života jmenovaly, jaké by měly anotace, jak by se třeba jmenovala kapitola pro přítomnost. A když byste potom měli to samé jako pro minulost zkusit pro budoucnost, tak zase, jak by se třeba ty kapitoly pro vaši budoucnost jmenovaly a jaké by měly nějaké krátké anotace. Potom to může být, že se vypíšete, pro ty zase, co jste takový víc psavci, že se zkusíte zamyslet nad tím, jak byste vlastně, co byste dělali, jak byste strávili den, týden, kdyby to mělo být jenom podle vás. My jsme tuhle techniku dělali na jedné výměně mládeže a přišlo mi to super v tom, že jsme si pustili takovou příjemnou hudbu a že jsme se vlastně zamysleli nad tím, úplně jsme nechali působit tu naši fantazii, odbourávali jsme bariéry a zkoušeli jsme si představit, jak bychom třeba ten den trávili, čím bychom ho naplňovali, jakými právě projekty, jakými aktivitami, jaké by třeba byly placené, co by třeba mohlo být dobrovolnictví, co by mě natolik bavilo, že právě bych to dělala bez nároku na odměnu, co bych dělala třeba pro svoje zdraví, s kým bych ten čas trávila, jako se svojí rodinou a s přáteli. Takže to je taky skvělá aktivitka. Pak tu mám osobní canvas. Ten jsem tady našla třeba příklad, můžete si klidně sestavit svůj, asi znáte business canvas, když se právě tvoří nějaký jako obchodní model nebo nějaká strategie, tak si myslím, že to může být zajímavé i pro sebepoznání, a tady je právě jeden z příkladů, které jsou vlastně volně dostupné na internetu. Tady třeba máte nějaká čísla, jak můžete postupovat, že máte proč třeba dělám to, co dělám. Pak tady nacházíte nějaký jako flow v rámci té své
a passion, teď mě nepadá pro to český slovíčko. Takže mně třeba přijde, že vůbec nemusíte následovat jedničku, dvojku, trojku, protože zrovna ta jednička, ten vnitřní důvod, proč já dělám to, co dělám, může být dost těžký, hlavně ve chvíli, kdy právě třeba teprve hledáte nějakou tu svoji činnost nebo teprve se zorientováváte v těch různých aktivitách a tom rozložení svého času. Ale přijde mi super si takhle na jeden papír právě zkusit sepsat, jaké jsou pro vás nejdůležitější hodnoty, kdy vlastně se nacházíte v tom stavu flow, kdo neznáte, tak je to ten stav, kdy právě úplně jako zapomínáte na čas, jako třeba malíři, když malují, nebo u nás na univerzitě architekti, když vlastně kreslí, tak v tu chvíli předpokládám, že vlastně zapomínají na ten čas, protože dělají to, co je baví. Potom technika kariérní strom, zase pokud jste víc takový kreslící, možná to může být ale naopak i pro ty technické typy, co si chtějí odpočinout od jako toho technického, od těch čísel a od tabulek a psaní, tak tady vlastně jde o to, že si nakreslíte strom, nakreslíte si jeho kořeny, jeho kmen a jeho korunu. A ty kořeny, to jsou vaše vlastnosti, vaše schopnosti, dovednosti. Takže se zamyslíte nad tím, v čem jste dobří, co vám jde, co třeba na vás oceňují ostatní. Což mi mimochodem přijde skvělé, pokud třeba je to něco, co je pro vás obtížné, nevíte, v čem právě jste třeba dobří, tak v tu chvíli se jít zeptat, dejme tomu 5-10 lidí ve svém okolí, co třeba na vás oceňují, s jakou otázkou nebo oblastí, jakým problémem by třeba za vámi šli. A v tu chvíli je to nejspíš něco, co je vaše silná stránka, co je vaše schopnost nebo v čem jste jednoduše dobří. Potom ten kmen, tak je něco, co je pro vás důležité. Jsou to nějaké vaše hodnoty, něco, co vám dává smysl, co vás motivuje. A ta koruna stromu, to je sbírka vašich úspěchů. To je něco, co se vám povedlo, co třeba vnímáte jako svůj úspěch, kdy se vám třeba podařilo překonat sami sebe, anebo třeba i jaká je vaše představa té budoucnosti. A buď můžete to třeba kreslit, psát, anebo si můžete jen nakreslit strom a pak třeba si vzít nějaké barevné post-ity a psát si to na ty post-ity a nalepovat si to kolem toho stromu, když by to chtěli vzít takhle hodně kreativně. Tak, potom tady mám zdroje. Zdroje, to je myšleno jako sebepoznávací technika v tom, že se zamyslíte, že každý z nás potřebuje nějaké zdroje. Teďka možná si většina z vás vybaví nebo část z vás vybaví nějaké finanční zdroje. A teďka nemyslím právě peníze, nemyslím finanční zdroje, ale myslím ty zdroje ve smyslu lidí. To znamená, kdo vás třeba podporuje, kdo ve vašem okolí vás pohání nebo kupředu, kdo vlastně je tou vaší podporou. A nejenom kdo, ale třeba co vám pomáhá být motivovaní pro to, co děláte. Zkusit třeba zmapovat a zamyslet se nad tím, co je to, co je pro vás zásadní a důležité, co vás vlastně drží právě v nějaké té jako, v nějakém tom jako dobrém rozpoložení, že vlastně máte tu energii pokračovat dál. Mám tady deník vděčnosti, jedna z ještě z těch posledních sebepoznávacích technik, beru to tak docela z rychlíku, spíš jsem vám chtěla ukázat, že těch možností je strašně moc a že si pak třeba k tomu můžete dohledat, co vás zajímá, anebo mě klidně napsat a zeptat se třeba pro víc infa. Deník vděčnosti mi přijde skvělý ve chvíli, kdy jste v nějaké tranzici, třeba když vyjíždíte na delší pobyt do zahraničí, nebo když se naopak z něho vrátíte a třeba byste mohli procházet takovým tím reverzním culture shockem, nebo třeba když přecházíte ze školy do práce, do nové práce, máte nějakou novou roli v životě, třeba přecházíte na mateřskou dovolenou, tak je to něco, co mi přijde super, když si každý den třeba sednete. Já to taky právě dělám a doporučuji to i studentům, nebo to doporučujeme studentům, co vyjíždějí právě třeba na Erasmus+, v rámci našeho projektu, že si píšete jednoduše, co vás za ten den potěšilo, za co jste vlastně vděční. A v tu chvíli zase je to něco, co vám potom zpětně může sloužit jako zdroj, jako něco, v čem nacházíte tu svoji sílu a tu podporu. Takže to taky určitě vřele doporučuju. A potom změna, respektive zkusit si zamyslet nad tím, jak vlastně vy reagujete na změny ve vašem životě, které se dějí. To znamená, kdybyste si měli představit nějakou změnu, která se ve vašem životě udála,
Tak může to být zase třeba, že jste šli na nějakou novou brigádu, nebo jste celkově začali s nějakou novou aktivitou, třeba s nějakým náročnějším dobrovolnictvím, nebo s něčím, co je pro vás výzva. Teďka třeba, jak jsem v Nizozemsku, tak jsem začala dobrovolničit v domově pro lidi s demencí a v tu chvíli pro mě to bylo úplně něco nového, protože jsem s takovou cílovou skupinkou nebo s takými klienty nikdy nepracovala a vlastně najednou jsem dost musela reflektovat, jak vlastně s nimi komunikovat, jak vnímat to, co oni potřebují a ještě vlastně s tím, že oni primárně mluví v nizozemštině a já třeba velkou část vlastně ani nerozumím ještě, co říkají. Takže když si třeba představíte nějakou změnu, co se stala, co se udála, tak můžete přemýšlet nad tím, jak ta změna probíhala, co byl třeba její výsledek, jestli byste něco zpětně v rámci té změny udělali jinak. A hlavně se zkusit zamyslet nad tím, jak vás vlastně ta změna posílila, co vám přinesla, jestli třeba jste se díky tomu něco o sobě naučili, co to vlastně o vás vůbec, co to vlastně vůbec o tom vašem životě ta změna vypovídá. A pak tady mám takový ještě zamyšlení na závěr pro to sebepoznávání, protože jsem nedávno školila právě udržitelnost a v kariérním poradenství, takže jen takový zamyšlení, co vlastně pro vás znamená spokojený život, co vlastně vy v rámci toho potřebujete, jestli to je právě to, že se věnujete nějaké komunitní činnosti nebo nějaké jako občanské angažovanosti nebo třeba právě tomu dobrovolnictví, nebo je to právě nějaké spíš projekty, než že jste někde na full time, že třeba začnete znovu studovat, i když je vám třeba, nevím, 35, což teďka nemyslím, že je špatně nebo dobře jako věk, ale je to jednoduše něco, na čím se třeba můžete zamýšlet, co vlastně je to, co pro vy ten svůj spokojený život potřebujete. A ještě jedna knížka, pokud neznáte, doporučuji knížku pro multipotenciály, pokud vás třeba baví právě velká spousta aktivit, ještě jste jich nečetli, i když je starší, tak určitě doporučuji. Tak, tady jenom připomenutí slajda, kdyby byl nějaký dotaz z toho kódíku 2769957, kdo si třeba nenapsal a měl by nějaký dotaz. A já takhle jsem teďka chtěla říct v rámci té druhé části toho akčního plánování, jenom kdo třeba nevíte, kde vůbec aktivity hledat, jaké jsou, tak co já vlastně vnímám v rámci těch mimoškolních aktivit, tak je to právě nějaká občanská angažovanost, ať už to je právě třeba to, že máte nějaký projekt, že se věnujete ve své komunitě nějakému okolí, ať už to je od jako Uklidíme Česko přes nějaké vlastní projekt, nebo třeba vedete kroužek pro děti, nebo to jsou právě různé dobrovolnictví, soutěže, anebo výjezdy do zahraničí, ať už to je Erasmus+, anebo třeba různé projekty, co můžete přes Dům zahraniční spolupráce si žádat třeba grant, různé právě aktivní občanství, anebo právě třeba solidární projekty pod Evropským sborem Solidarity, kde vlastně můžete dostat finanční prostředky na nějaké aktivity, co vás baví a co nějakým způsobem posouvají právě třeba mládež nebo to vaše okolí. Tady teda určitě bych ráda zmínila tu databázi, kterou posledních nějakých 5 let vlastně se snažím rozvíjet, budovat. Je tam teďka přes 300 aktivit, najdete ji na buď aktivní.cz a můžete si vyfiltrovat podle kraje, jestli jste třeba následujete teďka z Olomouce, plácnu, tak si můžete vyfiltrovat Olomoucký kraj a že vás třeba zajímá dobrovolnictví a v tu chvíli už na vás vlastně na té online, na té webové stránce ta databáze vyhodí několik aktivit, které vlastně jsou v Olomouckém kraji a jsou jako dobrovolnictví. Do teďka nezaznamenal, myslím, že už teda končí dneska, že dneska je poslední den v rámci Dnu dobrovolnictví, ale určitě doporučuji stránku dnydobrovolnictví.cz. Já jsem tady dala konkrétně /zapojené organizace, protože zase je to nějaký prostor, kde mi můžete najít nějaké zajímavé aktivity pro váš rozvoj, teďka teda primárně dobrovolnictví, respektive organizace, které poskytují dobrovolnické programy. A pak tady, je to teda jako odkaz, ale ve chvíli, když se zadáte normálně do Google Erasmus+ projekty běžící, tak najdete takovou mapičku, kterou právě, myslím, že ji udělal buď Eurodesk, anebo vložně pod domem zahraniční spolupráce a najdete tam vlastně všechny organizace v České republice, které vysílají na Erasmus+ projekty, primárně teda ty výměny mládeže nebo tréninkové kurzy.
Tak, já trošku popojedu, vidím, že vám chci toho hodně říct za málo času, to se mi stává snad pokaždé. Mám tady jenom nějaké třeba generování cílů, takže ve chvíli, kdybyste třeba teďka si říkali, no dobře, ale já vlastně ještě jako vůbec nevím, tak je taková docela, řekla bych, agresivnější technika, kdy si jednoduše dáte třeba 2 minutky timer a máte si napsat tyhle tomu 50 cílů, to znamená cokoliv, co vás zajímá, co si chcete zkusit, co chcete objevit, zažít a podobně a pak se vlastně podívat, takový ten jako brainstorming, nehodnotit a jednoduše napsat, co vás zajímá a pak se podívat, co vlastně jste vymysleli. Nějaká jako kreativita samozřejmě, ať už právě plánujete a používáte různé ty to-do listy, když třeba se cítíte, že jste zaseknutí, tak zkusit si třeba poznat, co vám pomáhá se jako odblokovat, co vám pomáhá být kreativní, ať už to je právě nějaká procházka, často to bývá sprcha, pro mě to je hodně jízda tramvají nebo metrem, kdy v tu chvíli mám vždycky něco po ruce, ať už telefon, kam si můžu napsat něco, co mě napadá za buď projekt nebo jakýkoliv nápad, a nebo jakýkoliv mini blokček třeba podle toho, co vám vyhovuje, a tam si prostě psát, jaké máte nápady. Tak, já jsem taková hodně to-do listová, takže tady mám ukázku, je to z Instagramu střediska Elza u nás na ČVUT jako ukázka, protože já si nedělám úplně takovýhle, že bych si je tiskla a jednoduše si je píšu do svého diáře, který mám právě papírový, protože mě vyloženě vyhovuje a tam se vždycky dělám vlastně takové ty denní to-do listy a přesně jako tady třeba mají zaznamenaný, tak si potom snažím je ohodnotit nějakou prioritou, aby třeba na den neměla víc jak 5 činností a zkusila si je vlastně dát 1 až 5 podle toho, co je pro mě nejdůležitější. Nalevo zase vidíte ukázku nějakých třeba aplikací. S tím úplně nemám zkušenosti nebo nepoužívám aktivně, kromě klasických notes v telefonu, ale pokud jste spíš takový, že vás zajímají aplikace, tak doporučuju. Tak, potom tady mám jenom ukázku zase rozvojového plánu, to teďka spíš tak jenom přeskočím, abyste viděli, já ho třeba rozvojové plány používám, když přemýšlím nad tím, že bych chtěla právě zkusit něco nového, snažím se vždycky cca ob měsíc zamýšlet nad tím, co by mě třeba lákalo se dál naučit, v čem by mě lákalo se rozvíjet a co je vlastně pro mě ten cíl na ten konkrétní rok a pak se vlastně to snažím víc dopodrobná přemýšlet, dívám se třeba, jaký jsou dostupný kurzy, jaký jsou dostupný různý konference a podobně. Tak tady jen další ukázka, co si můžete vlastně vytvořit sami, nějaké třeba projekty, jaké dovednosti si chcete rozvíjet. Co třeba dělám, když zrovna si říkám, tyjo, nevím úplně, co vlastně by bylo relevantní pro ten trh práce versus co já se chci naučit, tak v tu chvíli se třeba dívám na takové ty klasické portály nebo třeba Facebook do takové ty, já třeba mám ráda holky z nezisku, skupin, kde se dívám, jaký jsou právě třeba zajímavý pracovní pozice a co třeba potom oni vlastně chtějí za dovednosti. Ještě jeden příklad. Tak a protože mám posledních pár minut, tak ještě jsem vám chtěla tady nasdílet nějaké tipy a triky. Určitě bych vám doporučila, abyste si zkusili najít svůj režim, to znamená, co se třeba snažím hledat si nějaké, vytvořit si vlastně nějaké jako daily habits, to znamená, že se snažím vždycky každý den dát aspoň nějaký čas učení do školy, zvlášť teďka, když už začíná zkouškové období, hodně štěstí všem, které teďka taky začíná zkouškové období, snažím se vždycky tam do toho denního režimu vlastně zamontovat i nějaký pohyb, já mám třeba ráda sebeobranu a box, a celkově prostě se snažím, ať přesto nejede vlak, tam vždycky zařadit třeba i nějaký čas pro sebe, ať už si třeba čtu nebo jdu na procházku, abych si trochu pročistila hlavu. Nejsme pořád stejný, vyvíjíme se, to je to, jak jsem zmiňovala, že se snažím pravidelně zamýšlet nad tím, co vlastně mě aktuálně zajímá a baví a jestli to, co vlastně teďka dělám, tak je pořád pro mě relevantní. Najdi si svého mentora, to bych určitě vám doporučila, pokud třeba jste nad tím ještě nikdy nepřemýšleli nebo jste neměli, tak já vlastně jsem měla štěstí doteďka v rámci ať už aktivit, ať už těch mimoškolních, anebo celkově práce, že když jsem si vždycky nacházela někoho, kdo vlastně byl ochotný se mnou sdílet, jak se třeba v tom oboru posouvá, nebo jak ty aktivity posouvají, jaký jsou třeba nějaké jako zajímavé další aktivity. Takže určitě doporučuji, pokud třeba váhá
neváháte jak, tak já jsem to dělala klasicky, takže jsem na LinkedInu prostě, nebo jsem věděla z nějaké konference, z nějaké akce, kdo může být pro mě zajímavý, relevantní, a zkusila jsem třeba napsat na LinkedInu nebo napsat normálně e-mail a nesetkala jsem se s tím, že by třeba ty lidi byli proti nebo že by jim to bylo nějak jako otravné, pokud to bylo v nějaké rozumné míře. Myslet na sebe a na své limity, to znamená, že měla jsem třeba období, kdy jsem měla pocit, že dělám strašně málo aktivit a že lidi v mé sociální bublině jsou daleko aktivnější a já nedělám dostatek, tak v tu chvíli mi přijde, že je to nějaká stopka, protože OK, tohle je můj limit a je čas se vrátit zpátky k sobě a myslet vlastně víc na sebe a nebrat to, že to je něco, jako co je sobecké. Psát si nápady, nechat je trochu odležet, zvlášť pokud se spíš takový jako aktivní ve smyslu, že najdete najednou na konferenci 5 aktivit a všem se chcete věnovat, tak to se mi tak občas stává a v tu chvíli se snažím si vlastně všechno vždycky napsat do toho svého bločku nebo do těch svých notes nebo do diáře, nechat to malinko odležet a pak se vlastně k té aktivitě nebo k tomu nápadu vrátit, třeba to s někým probrat ze svého okolí a nebo jednoduše to hnedka nebrat něco, pokud nehoří nějaký deadline u toho, či to třeba nějaký výjezd, tak nechat si vlastně chvilku na odležení. Budovat si svůj osobní brand, myslím, že o tom dneska taky máte přednášku, takže to vlastně přeskočím, ale určitě doporučuji třeba, ať už píšete blog nebo LinkedIn, nebát se vlastně ukázat to, co vás baví, to, co vás jde, anebo mapovat klidně i tu svoji cestu, kdy hledáte, co by vás mohlo bavit. Vypozorovat, co vám sedí, ať už to třeba pro mě je papírový diář a to, že právě si nechávám ty nápady odležet, pro někoho to zase může být, že používá Google kalendář, pro někoho to může být, že používá zase úplně něco jiného, takže to by přijde jako něco taky důležité. Zapojovat se do komunity, ať už to jsou právě takhle barcampy nebo jakékoliv jako další komunity. A co tady třeba mám, co mi přijde důležité, tak vlastně najít si ve svém okolí lidi a zase to nebrat něco, co je ultrasobecké, kteří vás vlastně podporují. Třeba člověka, se kterým řešíte svoji kariéru, člověka, se kterým naopak řešíte, že společně třeba sportujete, někdo, kdo naopak je takový ten jako networker, že vás propojí s lidmi, kteří jsou pro vás třeba zajímaví, relevantní. Takže zkusit si zmapovat, jestli vlastně ve svém okolí někoho takového máte a aspoň tu chvíli víte, že zase je to nějaká jeho silná stránka. Tak a mám tady předposlední tip, jdi ven. To znamená, že co mi třeba pomáhá, když si mám chystat x prezentací najednou a jednoduše už jako cítím, že ta práce u počítače je taková jako ubíjející, že už těch aktivit, co je právě online, je strašně moc, tak mi pomáhá jít prostě ven, trochu se provětrat a vždycky mi to pomůže. Nemusíš být všude a nemusíš dělat všechno, to je přece taková sebe vysvětlující mantra, že to je něco, co třeba zase by pro někoho mohlo být takový limit, že třeba může mít pocit, že je potřeba dělat všechno, studovat, pracovat, dělat 1150 stáží a aktivit, ale mě pomáhá opravdu vždycky si říct, jestli ta aktivita mě vlastně ještě pořád baví a je pro mě relevantní. A pak tady mám poslední vlastně dvě rady, co jsem se ptala na Instagramu, právě projektovým i svým, jaký jsou rady třeba ostatních studentů, kteří jsou aktivní, tak nazdílím dvě, vybrala jsem z dvě. Kamarádka Sára, ta vlastně říkala, že vždycky dává si den volna bez ohledu na cokoliv a vlastně v náročné dny, hlavně třeba ty učící nebo pracovní, tak se snažím mít aspoň hodinku jenom pro sebe. A Míša, ta nasdílela, že místo Google tabulek, teda místo obyčejného kalendáře používá Google tabulky, aby třeba měla rozepsané na několik měsíců dopředu, jaký vlastně aktivity jí čekají a mohla z toho operativně vycházet. Tak, mám tady poslední slide, zůstaňme v kontaktu a už koukám, že jsem přesáhla, tak zase omlouvám ty dvě minutky, nebo kolik jsem přesáhla. Kdyby vás cokoliv napadlo za otázku, tak se mi neváhejte ozvat na Instagramu, ať už projektu buď aktivní, nebo na mém vlastním databázi a další info o projektu najdete na buď aktivní a kdo má LinkedIn, tak se s váma ráda propojím na LinkedInu. Tak, to je za mě takhle všechno a předávám slovo moderátorovi. Ano. Tak s tím portem budu chodit mezi vámi, takže si připravte nějaké otázky a zase opakuju, máme tady také odměny, takže pro ty z vás, kteří budou aktivní na nějakou otázku, se zeptají, pak se za mnou stavte a nějaké drobnosti tam pro vás máme připravené.
Tak jak jsme na tom? Já bych teda vykopl tady tu naši Q&A část první otázkou. Jak dlouho tobě trvalo si vlastně navyknout na ty tipy a rady, které ty si nám tady teďka předala? Jak dlouho ti trvalo je dostat do nějakého svého režimu? Řekla bych, že to je něco, co přicházelo postupně. Že jsem si právě zkoušela hledat různé aktivity, že jsem třeba byla ve fázi, kdy jsem jich měla příliš velké množství a právě jsem musela nějak bojovat nebo přijít na to, jak se zase dostat do nějakého jako toho stabilního stavu. Takže bych řekla, že to bylo něco, co přicházelo postupně, pořád se nějak vyvíjí a teďka vlastně po těch letech, kdy jsem aktivní od nějaké třeba půlky střední, tak se mi nějakým způsobem shromáždila. Takže bych řekla, že to je jako, nevím, jestli bohužel nebo bohudík dlouhodobý proces. Mm-hmm. Tak má někdo z vás nějaké otázky? Tady máme, dobrá. Počkej, já si to odepnu možná. Jestli se mi to podaří. Podaří. Počkej. Haló, slyšíme se. Ano. Výborně. Já bych se chtěl jenom děkuju za přednášku a chtěl bych se zeptat. Říkáte, že toho děláte hodně a vlastně, že jste jako aktivní už od střední. A mě by zajímalo, jako z jakého důvodu jako jste začala být aktivní a vlastně mně přijde, že z té přednášky mi vyznělo, že jako máte hodně různorodých aktivit, ale mě by zajímalo, co je teď jako to vaše hlavní, co vás jako nejvíc teď jako zajímá, naplňuje a tak. Nejvíc zajímá, naplňuje. To je dost těžká otázka. Řekla bych, že co mě provází právě od té střední školy, tak jak vlastně to i na tebe, na vás dobře vyznělo, tak je to hodně různorodý. A to je něco, co mě provází celý život, kdy vlastně mě zajímá strašně moc věcí, chvilku jsem zkoušela jako i programování a podobně. Takže řekla bych, že právě ten komplex těch aktivit, to, že vlastně se najednou věnuju a snažím se hloubkověji věnovat více různým aktivitám, ať už to je právě třeba ten projekt, buď aktivní nebo celkově mládež, středoškoláci, vysokoškoláci, takže to je třeba to, co bych řekla, že je to moje gro, ten jejich rozvoj, ale jde to ze všech různých stran, ze všech různých projektů, organizací, ale řekla bych, že se to vlastně i spojuje asi v té rozvoji mládeže a že to je takové to jako to gro, jestli jsem teďka zodpověděla otázku. Super, moc krát děkujeme. Má někdo další nějakou otázku? Jestli ne, tak se klidně posuneme dál, takže já ještě jednou moc krát děkuji Heleně Pechové za prezentaci a budu se těšit třeba zase někdy příště.